Zdravím lidičky, dnes vydávám příběh trošku později, ale je víkend, tak snad to nevadí. Pojďme tedy už konečně na něj. Nedívej se na ně. Nedívej se na ně. Noho, to zní hrozivě. Hillary se nervózně ušklíbne, když si přečte kostrbatá slova vyrytá hluboko do dřeva odlupujících se vchodových dveří. Hillary a mně bylo na podzim 2013 čerstvě 16, jsme nejlepší kamarádi snad od narození. Naše domy sousedily a naše matky zjistily, že jsou těhotné během několika týdnů po sobě. Když moje matka zjistila, že bude mít kluka a Hillary holčičku, samozřejmě se okamžitě rozhodly, že jejich děti budou jednou manželé. I když se romantika, v níž naše matky doufaly, nikdy neuskutečnila, byli jsme stále nerozluční. Vnímali jsme se spíš jako bratr a sestra, než jako potenciální milenci. Sdíleli jsme mnoho stejných koníčků, měli rádi stejné knihy a filmy, ale nejvíce nás spojovalo studium Mitchellova tajemství. Pan Mitchell byl tak trochu místní legendou. Posledních 30 let svého života žil téměř v ústraní a na veřejnosti ho bylo možné spatřit jen jednou týdně, když se vydal do obchodu s potravinami pro zásoby. A hlavně pro jídla do mikrovlnky a obrovské množství alkoholu. Počátkem 80. let zakoupil Alfred Mitchell 5 akrů pozemku na okraji města a nechal na něm postavit nový dům pro sebe, svou ženu Elizabeth a jejich 8letá dvojčata Maggie a Marcy. Alfred přišel do města pracovat jako inženýr v automobilce a Elizabeth se podařilo sehnat práci učitelky ve škole, kterou měly dívky navštěvovat. Podle všeho to byla idylická americká rodinka. Stavba jejich nového domu byla dokončena na podzim roku 1983 a rodina se nadšeně nastěhovala do domu, který měl být jejich domovem navždy. Krátce poté, co se Mitchellovi přestěhovali, se však něco stalo. Na hřištích nebo na večírcích se často vyprávěly různé varianty toho něčeho. Žádná dvě vyprávění nebyla nikdy úplně stejná, ale všechna obsahovala alespoň jednu skutečnost. Jedné chladné noci v zimě roku 1983 Elizabeth, Maggie a Marcy prostě zmizely. Hillary a já jsme byli začínající novináři a pracovali na článku do školních novin, který měl připomenout 30. výročí zmizení. Strávili jsme měsíce procházením starých policejních záznamů a novinových článků a také rozhovory s místními obyvateli, kteří v té době žili, abychom dospěli k následujícímu popisu událostí, který jsme považovali za spolehlivě přesný. V úterý ráno se objevily první náznaky, že se něco děje. Učitelka obou dvojčat Maggie a Marcy zjistila, že chybí, když zapisovala do třídnice a když se šla do třídy Elizabeth zeptat, jestli jsou dvojčata nemocná, našla místnost plnou hlučných dětí, ale žádnou učitelku. Bylo to zcela nezvyklé, aby Elizabeth bez předchozího upozornění zmeškala práci, aby za ní škola mohla najít náhradu. Všechny tři ale byly v pondělí přítomny a vypadaly naprosto zdravě. Oba vyrostly. Škola nejprve několikrát volala do Mitchellova domu, ale nikdo neodpovídal. Pak zavolali do továrny, kde Alfred pracoval a zjistili, že se ten den také neukázal. Také se ho snažili zastihnout. Po dalším neúspěšném pokusu zastihnout Mitchellovi v jejich domě, škola zavolala policii, zda by je někdo nemohl jít zkontrolovat. To, co našli, vyvolalo největší skandál, jaký kdy naše město zažilo. Když dva policisté dorazili na pozemek, viděli, že vstupní dveře jsou do kořán a ve sněhu jsou čerstvé otisky nohou vedoucích ke kůlně na straně domu. Ku podivu si všimli, že ten, kdo je udělal, byl bosý. Poté se ohlásili jako policie a zavolali na Mitchellovi, ale zevnitř se nedočkali žádné odpovědi. Vytáhli zbraně, vstoupili do domu a křičeli, aby se kdokoliv uvnitř ukázal a vyšel ven s rukama nad hlavou a setkali se s dalším mlčením. Když se však dostali hlouběji dovnitř, zaslechli, že něco schází po schodech do sklepa a prochází sklepními dveřmi, které byly pootevřené. Kopání. Byl to zřetelný zvuk lopaty narážející na hlínu a namáhavé oddechování pracujícího muže. Zavolali dolů po schodech na toho, o kom teď tušili, že je pan Mitchell. Pane Mitchelli? Alfrede Mitchelli, jste to vy? Alfrede, tady policie, pojďte ven! Kopání pokračovalo. Když se zaposlouchali pozorněji, zaslechli mezi údery mumlání. Ne, jsou tady dole. Jsou v pořádku, jen kousek hlouběji. Jen musím kopat dál, jen trochu hlouběji.
Policisté se rozhodli vydat dolů a prozkoumat to a když se dostali do sklepa, našli Alfreda, který byl stále v pyžamu a byl celý od hlíny. Bylo jasné, že to byl on, kdo běžel z kůlny do sklepa, protože byl obklopen nářadím. Krumpáčem, bouracím kladivem, lopatami a rýči různých velikostí. Pomocí nich prorazil skrz 8-centimetrovou podlahovou díru o průměru zhruba metr a už měl vyhloubenou asi 4 metry hlubokou díru. Jeden policista na Alfreda namířil zbraň, zatímco druhý se k němu přiblížil zezadu. Oba na něj dál volali jménem a říkali mu, aby odhodil lopatu, ale on jakoby neslyšel. Maniakálně a zuřivě jen dál kopal do hlíny, dokud ho policista neobjal kolem hrudníku a nesrazil k zemi. Teprve když dopadl na zem a oni od něj odtrhli lopatu, zdálo se, že si najednou všiml, že tam jsou. Vztekle vykřikl. Ne, nechte mě být! Musím kopat dál, musím je zachránit. Snaha uklidnit ho byla marná a tak mu nasadili pouta a s kopáním a křikem ho odtáhli do služebního auta. Celou dobu jim nadával, že ho zastavili. Musíte mě nechat jít, ještě je můžu zachránit. Vždyť je zabijíte, nechte mě jít, vy parchanti. Rozhodl se, že bude lepší, když ho dostanou pryč z domu, když ho chtějí vyslechnout. A počkali, až na místo dorazí další policisté, kteří budou pokračovat v pátrání po Mitchellových holkách a pak hysterického Alfreda odvezli na stanici. Jakmile tam dorazili, uklidnili ho natolik, aby jim odpověděl na několik otázek a řekli mu, že v jeho domě jsou policisté, kteří pokračují v pátrání a že ho k ním pustí, jakmile jim poskytne potřebné informace. Na otázku, kde jsou jeho žena a dcery, odpověděl. Pod domem. Zeptali se, jak to myslíte, že jsou pod domem? Odpověděl, jsou v díře. V jaké díře? V díře pod domem. V té díře, kterou jste vykopal? Ne. Dal jste je do té díry? Ne. Ublížil jste své rodině? Ne. Alfrede, kde je vaše rodina? Jsou v díře, musím se pro ně vrátit, pusťte mě. V dalším hysterickém záchvatu hodil židli, na které seděl, policistovi na hlavu, načež rozhovor považovali za ukončený a zavřeli ho do cely předběžného zadržení. Policie mezitím obvolala všechny Mitchellovy příbuzné a známé, které mohla zastihnout, a doufala, že se někomu ozvala nebo že někdo viděl Elizabeth nebo dívky. Od předchozího dne se nikdo z nich nikomu neozval. Vzhledem k Alfredovým podivným výpovědím a chování rostlo podezření na něco nepěkného. Zatímco Alfreda vyslýchali, policisté pokračovali v prohledávání domu a pozemku Mitchellových, aby našli jakoukoliv stopu po ženách, ať už živých nebo mrtvých. Nic však nenašli. Elizabetino i Alfredovo auto bylo stále v garáži, takže Elizabeth s dívkami v noci nikam neodjela. A všechny věci Elizabeth a dívek tu zůstaly. Oblečení, panenky, kartáčky na zuby, čím víc pátrali, tím méně se zdálo pravděpodobné, že odešli z vlastní vůle. Ale neexistovaly ani žádné důkazy, které by nasvědčovaly opaku. V domě ani v autech nebyly žádné stopy po zápase. Žádné krvavé skvrny ani místa, která by vypadala, že by prošla nedávným hloubkovým úklidem. Jediné stopy ve sněhu patřily Alfredovi, který šel do kůlny a z ní, takže neodešli pěšky přes okolní lesy. Protože to byla jediná stopa, kterou jim Alfred poskytl, vydali se ze stanice do domu, aby zkontrolovali, zda ve sklepě není další díra a také prozkoumali tu, kterou Alfred předtím vykopal. Jediná díra ve sklepě však byla Alfredova. Zbývající beton byl neporušený z původní stavby. Měli podezření, že Alfredovi možná ruplo v bedně, vyvraždil svou rodinu, chtěli pohřbít ve sklepě, když ho policie našla a teď si události v hlavě plete. Nakonec však v jeho díře vykopali další 2 metry a našli jen neporušenou hlínu. Uplynuli dny a pak týdny a kůže ani vlas Elizabeth, Maggie nebo Marcy se nikdy nenašli. Pátrací skupiny pročesávaly místní lesy, potoky, jezera, dokonce prohlédli septik na pozemku, aby zjistili, zda Alfred neříkal pravdu o tom, že jsou v díře pod zemí, třeba jen lhal o jejím umístění. Nic. Nikdo o nich neslyšel ani je neviděl, zkrátka a dobře se vypařili. Po měsíci pátrání se naděje, že se najdou živé, zmenšila. Alfreda zatkli kvůli obvinění z únosu, nikoli z vraždy, které souviselo se zmizením, protože se nenašla žádná těla, ale věděli, že případ je přinejlepším chatrný. Jediným důkazem proti němu byly šílené výroky o tom, že jeho rodina je v díře ve sklepě.
Avšak vzhledem k tomu, že bylo dokončeno důkladné prozkoumávání sklepa a ženy tam dole rozhodně nebyly, činilo ho to vinným spíše zmaření policejního vyšetřování než z únosu. Další Alfredovy výslechy nepřinesly žádné další stopy a na radu svého právníka svou výpověď mírně změnil. Nepopíral, že se domníval, že ženy jsou v díře ve sklepě a hrabal se tam ve snaze je najít, ale prohlásil, že se musel psychicky zhroutit, když se probudil a nemohl najít svou ženu a děti. Alfred, veterán z Vietnamu, uvedl, že po návratu z války bojoval s duševním zdravím a musel mu problesknout hlavou, že musel vyhrabat několik svých pohřešovaných kamarádů poté, co je výbuch pohřbil pod hlínou a sutinami. To sice mohlo vysvětlit, proč se toho dne choval tak, jak se choval, ale stále to nevysvětlovalo, kde je jeho žena a dcery. Nyní Alfred na otázku, kam se poděli, odpovídal jen: nevím, když jsem šel spát, dívky byly ve svých postelích a Elizabeth v mé, když jsem se probudil, nebyly tam. Bez pádných důkazů, bez přiznání k provinění a bez nových stop byl případ proti němu odložen ještě předtím, než se dostal k soudu. Alfred se zdál být skutečně rozrušený z toho, že ženy zmizely, a vzlikal pokaždé, když byl předveden k výslechu. A i když většina věřila, že s tím má něco společného, prostě neexistoval žádný důkaz. V únoru 1984 byl Alfred na svobodě a pátrání po jeho rodině bylo odvoláno. To ovšem nebránilo tomu, aby ho odsoudili lidé. Alfred se stal ve městě vyvrhelem, protože o tom, co se té noci stalo, kolovaly divoké zvěsti. Mnozí spekulovali, že ženy skutečně zavraždil, jen to provedl dokonale. Jiní ho odsuzovali jako násilníka, který dohnal svou rodinu k útěku. Několik zahořklých mužů obviňovalo Elizabeth, že utekla s milencem. A pak tu byl malý počet lidí, kteří tvrdili, že Alfred je ruský špion a že jeho rodina byla unesena kvůli nějakému selhání. Každá teorie byla ve své podstatě nepravděpodobná, stejně nesmyslná jako ta druhá. Pak přišly na řadu nadpřirozené domněnky, které většina zcela smetla ze stolu. Ale vzhledem k tomu, že přirozené návrhy nemohly vysvětlit, proč se tři ženy prostě vypařily, byly to právě ony, které mě a Hillary zaujaly nejvíc. Jeden z nich byl, že Elizabeth, Maggie a Marcy unesli mimozemšťané, kteří chtěli studovat lidské ženy a podstrčili Alfredovi falešné vzpomínky, aby zapomněl, co se skutečně stalo. Další byla, že unesl nějaký létající tvor, který obýval místní lesy poté, co vyšli ven prozkoumat nějaké podivné zvuky. Už jen ten pohled na něj Alfredovi narušil mysl. A také se našli tací, kteří věřili, že Alfred mluvil pravdu, když učinil své první prohlášení na policii, že jeho rodina byla v díře ve sklepě. Protože pro některé to bylo příliš zvláštní tvrzení na to, aby bylo zcela vymyšlené. Možná Alfred uzavřel nějakou strašlivou dohodu s ďáblem a jeho rodinu pohltilo peklo, tvrdili. Z rozhovorů s místními obyvateli jsme získali mnoho příběhů o tom, co se mohlo stát, ale nikdo neměl žádné důkazy pro svá tvrzení. Až když mluvíme se stavebním dělníkem Jamesem Priestem, který pomáhal stavět Mitchellův dům, dojde k průlomu. Tohle nám řekl, přepsáno z nahrávky, kterou jsme z rozhovoru pořídili. James: k čemuže to je? Hillary: pracujeme na článku do školních novin ke 30. výročí zmizení. James: aha, ale nechcete ze mě udělat nějakého blázna, že ne? Já: to rozhodně ne. Vedeme rozhovory s mnoha lidmi, kteří tehdy žili, a plánujeme uvést jen ty informace, které považujeme za důležité pro příběh. Plánujeme prezentovat fakta a výpovědi, které získáme přímo od zdrojů, aniž bychom se snažili čtenáře navádět, aby si mohli rozhodnout sami, která verze příběhu je podle nich ta pravdivá. James: dobře, jen mi slibte, že budete používat moje slova přesně tak, jak je říkám, a nebudete se je snažit překroutit. Hillary a já: slibujeme. James: dobře, takže asi musíme začít v létě 72. Tahle podivná skupinka lidí si koupila nějaký pozemek na okraji města a začala žít v lese. Tvrdili o sobě, že jsou komunitou volnomyšlenkářů, kteří experimentují s novým způsobem života, ale my jsme poznali, že je to sekta. Hillary: sekta? O tom jsem ještě nikdy neslyšela. James: no, to je samozřejmé. Bylo to dávno před vaší dobou a mělo to velmi krátké trvání. Zmizení Mitchellových je jediná věc, o které se v jejím okolí z té doby mluví,
Ale tehdy to byla velká novinka. Krátce poté, co se sem nastěhovali, se ztratilo několik místních domácích zvířat a několik teenagerů, kteří se tam vplížili, aby je špehovali, řeklo rodičům, že je viděli provádět rituály. Zaříkávání v latině. Mluvili o krvavých obětech svému temnému pánovi. Já. To snad ne. James. Jo, a protože tohle je dobré křesťanské město, nemohli jsme mít poblíž skupinku uctívačů ďábla. Poslali jsme tam policii s výhruškami, že je zatkneme, pokud neodejdou, a oni souhlasili, že prodají pozemek a odstěhují se. Celá záležitost trvala jen asi 6 měsíců a v době, kdy Alfred v 80. letech koupil stejný pozemek, už byla téměř zapomenuta. Hillary. Počkat, Alfredův dům byl postaven na stejném pozemku, na kterém žila ta sekta? James. Nejen na stejném pozemku, ale vybral si místo, kde je teenageři viděli provádět rituály. Kult na tom místě udělal mítinu a byla to nejméně zalesněná oblast na pozemku, takže Alfred usoudil, že to bude ideální místo pro dům. Zeptal jsem se svého nadřízeného, jestli bychom neměli Alfredovi říct, proč je ta oblast čistší než okolní lesy, ale doporučil nám, abychom si to nechali pro sebe. Přece jen to usnadnilo stavbu. Když jsme vykopali zem, našli jsme pár věcí, které po sobě kult zanechal, staré mince s podivnými symboly, obzvlášť ošklivě vypadající dýku, zbytky něčeho, co by mohlo být provizorní oltář a co bylo nejznepokojivější, kosti několika malých zvířat. To vše jsme vyhodili do kontejneru a panu Mitchellovi to zatajili, protože by bylo nesmírně nákladné přesouvat místo, kde se dům měl stavět, když už nezačali pracovat a my jsme měli pocit, že nemá smysl mu přidělávat starosti, když jsme všechny artefakty odklidili. Ale něco vám řeknu. Nikdy jsem se kvůli tomu necítil dobře. Na té půdě bylo něco špatně. Každou minutu, kterou jsem tam strávil, jsem se cítil napjatě, jako by něco sledovalo můj dohled. A normálně jsem spal jako mimino, zvlášť po celodenní práci. Ale po celou dobu, co jsme stavili Mitchellův dům, jsem měl nejživější noční můry ve svém životě. Pořád jsem viděl svou rodinu, jak hoří zaživa, jak křičí v agónii, zatímco já byl bezmocný, abych je zachránil. Nebyl jsem jediný. Všichni, kdo jsme na té stavbě pracovali, jsme ji z nevysvětlitelných důvodů nenáviděli a měli jsme radost, když jsme konečně skončili. I když jsem se nemohl zbavit pocitu viny, který jsem cítil, když jsem mu předával klíče. Asi musím říct, že mě nepřekvapilo, když se tam stalo něco podivného. Já. Takže si myslíte, že to mělo něco společného s tím kultem? Myslíte, že se vrátili kvůli nějaké pomstě? James, ne, nic takového. Policie je po jejich odchodu sledovala. Vůdce se zabil v roce 74 a zbytek byl v roce 83 buď mrtvý, nebo ve vězení. Nebyl důvod se domnívat, že by měli něco společného se zmizením Mitchellových. Alespoň ne fyzicky. Proto jsem o tom nikdy nic neřekl. Hillary. Ne fyzicky? James. To je to poslední, co řeknu. Jak jste řekli, ať si čtenář rozhodne, které verzi příběhu chce věřit. Tím jsme rozhovor ukončili a těšili se, že máme novou stopu. Podařilo se nám vyhrabat několik článků ze 70. let, které Jamesův příběh potvrzovaly a měli jsme pocit, že jsme na stopě něčeho senzačního. S pozemkem, na kterém byl postaven Alfredův dům, nebylo něco v pořádku. Měli jsme informace, které se nedostaly na světlo téměř 30 let a mysleli jsme si, že k dokončení článku nám chybí už jen jedna věc. Rozhovor se samotným Alfredem. Alfred však o událostech té noci a vlastně vůbec od 80. let nemluvil. Po jeho propuštění se ho obyvatelé města během jeho týdenní cesty na nákup často vyptávali, co se vlastně stalo, a nikdy je neuspokojilo, když jim odpověděl, že neví. Po nějaké době si zřejmě uvědomil, že snaha obhájit se je zbytečná, protože prostě přestal odpovídat úplně. A protože to bylo jediné téma, o kterém s ním měl kdokoliv zájem diskutovat, časem se stalo, že se s ním nebavil vůbec nikdo. Jen jeden člověk ve městě, pan Phillips, se nad ním slitoval a dal mu práci automechanika, kde mohl v tichosti pracovat v zákulisí. Alfred, kdysi dobře situovaný inženýr se zářnou budoucností a šťastnou rodinou, pak sotva vydělával na hypotéku a na chlas, kterého spotřeboval spoustu, a započal svou dlouhou izolaci. Lidé ve městě se často divili, proč se prostě neodstěhuje. Jeho příběh se sice stal místní legendou, ale nedostal se do celostátních zpráv,
takže by ho jinde pravděpodobně nepoznali a mohl případně začít znovu. I když nechal dům schátrat do příšerného stavu, střecha se prohýbala, barva se loupala, okna byla rozbitá a okapy přetékaly sutí, pozemek, na kterém stál, měl stále hodnotu. Mohl by ho se ziskem prodat a mít pěkné peníze na nový život. Ostatní se divili, proč se už dávno nezabil. Zdálo se, že nemá pro co žít. Říkali si, jestli se třeba nebojí vidět svou rodinu na druhé straně po tom, co jim provedl. Ale on se tvrdošíně držel života a rok co rok se držel naprosto stejné rutiny. Všichni sledovali, jak se jeho zdraví pomalu zhoršuje, jak mu hní zuby, vypadávají vlasy. V posledních týdnech předtím, než jsme se rozhodli požádat ho o rozhovor, se jeho kůže, oči a nehty změnily na chorobně žlutou barvu. Hillary poznala příznaky selhání jater z hodiny zdravovědy a věděla, že Alfred umírá. Pokud s ním chceme mluvit, věděli jsme, že to musí být brzy. Napadlo nás, že bychom se mohli zeptat pana Philipse, jestli by mohl Alfredovi zanechat vzkaz, že se snažíme udělat článek o jeho příběhu, o tom skutečném příběhu. Že máme nové informace, o kterém se s ním chceme podělit. Ale přišli jsme pozdě. Jednoho odpoledne po škole jdeme do autodílny a pan Philips nám sdělí, že Alfred předchozího dne při práci skolaboval. Byl převezen do nemocnice a zemřel jen několik hodin před naším příchodem. Sám teprve před chvílí dostal zprávu, že Alfred nepřežil. Odejdeme zpočátku zklamaní, že se nám možná nepodaří uspokojivě zakončit náš příběh, ale Hillary dostane nápad. Víš, jestli se to ještě nerozneslo, že je po něm, nejspíš bychom se mohli vplížit do domu a udělat nějaké vyšetřování, aniž by z toho někdo dělal vědu, řekne. Je to riskantní. Nejspíš nebudeme jediní, koho to napadne. Možná tam dokonce pošlou policii, aby na to místo dohlédla vzhledem k jeho historii, odpovím. Přesně tak. My a pan Filip jsme jediní, kdo to teď ví, kromě pár lidí v nemocnici. Tohle by mohla být naše jediná šance, jak se tam dostat a všechno prověřit. Nechceš, abychom ten příběh dotáhli do konce? Popichuje. Musím souhlasit, že má pravdu. Na příběhu jsme pracovali měsíce, případ jsme studovali roky. Tohle je pravděpodobně naše jediná šance, jak se do domu nerušeně dostat a vyšetřit ho. Po krátkém zaváhání souhlasím. Už se stmívá a tak běžíme domů pro baterky a oba rodičům řekneme, že jdeme do knihovny pracovat na článku. Tohle jsme dělali už mnohokrát, takže to nevzbudilo žádné podezření a pouze nás požádají, abychom se vrátili do 9 večer, protože byl školní den. A tak nakonec stojíme na verandě Alfreda Mitchella právě, když zapadá slunce a čteme si slova "Nedívej se na ně" vyrytá do jeho vchodových dveří. Tak do toho! Hillary mě postrčí dopředu. Ačkoliv to byl v první řadě její nápad, je jasné, že chce, abych to byl já, kdo vstoupí do domu první. Vzmužím se a otočím klikou. Zjistím, že je odemčeno, pomalu zatlačím dveře dovnitř a posvítím si do vchodu. Stav interiéru je horší než exteriér. Na podlaze je tolik prázdných lahví od alkoholu, že je téměř nemožné udělat krok, aniž by člověk do nějaké nekopl a vzduch je prosycen zápachem zkaženého plesnivého jídla. Můj první dojem je šok, že Alfred skutečně žil tak dlouho, jak žil. Vstoupím do domu, pobídnu Hillary, aby mě následovala a rychle si uvědomím, že vstupní dveře nejsou jediným povrchem s vyrytými slovy. Téměř každý centimetr čtvereční dosažitelné stěny je pokrytý hrozivými frázemi. Nedívej se na ně, nedotýkej se jich. Nejsou to oni, jsou mrtvé. Ty tváře jsou falešné. Jen poslouchej jejich hlasy. Vzalo je to, chce to. Živí se tvou bolestí. To prdele, ty to čteš? A zašeptám Hillary. Jo, Ježíši, možná měl ke konci halucinace. To se dlouhodobým alkoholikům může stát. Hlas se jí co chvíli chvěje. Zkusím vypínač na stěně vedle dveří, ale nic se nestane. Vypadá to, že neplatil účty za elektřinu. Měli bychom jít dál? Zeptám se. Jo, podíváme se, jestli si vedl nějaký deník nebo tak něco. Já se podívám po kanceláři, ty zkontroluji jeho ložnici. Po špičkách se ode mě co nejtišeji vzdálí přes podlahu posetou odpadky. Nápad rozdělit se mi nijak zvlášť nezamlouval, ale víme, že náš čas může být omezený a rozhodnutí už bylo za mě učiněno, takže vykročím ke schodům, abych zamířil do druhého patra.
Cestou se mi do paprsku baterky neustále vznáší Alfredovy rytiny a mráz mi přebíhá po zádech, když čtu dál. Nedívej se na ně, nedívej se na ně. Všechno v mém těle mi říká, že bychom měli co nejrychleji odejít, ale já stále nutím jednu nohu před druhou, dokud nenarazím na něco, co vypadá jako hlavní ložnice. Na nočních stolcích leží zaprášené fotografie Alfreda a Elizabeth a na stěnách vedle dalších řezbářských prací visí fotky Marcy a Maggie. Většina frází se opakuje, ale v tomto pokoji je jedna nová. Zalep si oči. Na jednom z nočních stolků si všimnu role lékařské pásky a usoudím, že si z ní Alfred musel každý večer před spaním zalepovat zavřené oči. Něco mi na tom zvedlo žaludek, ale když už jsem se dostal tak daleko, říkám si, že bych se měl alespoň pokusit najít něco, co bychom mohli použít pro článek. A nemusím hledat dlouho. Na komodě leží starý seschlý sešit, který vypadá, jako by ho někdo přečetl písmeno po písmenu nesčetněkrát. Vezmu ho, posadím se na postel a otevřu ho. Při čtení si fotím stránky. Data začínají začátkem roku 1984, krátce poté, co Alfreda propustili z vězení. 4. února 1984. Od té doby, co jsem se vrátil do tohohle zkaženého domu, slyším různé věci. Nikdo mi nevěří, nejsem si jistý, jestli ještě můžu věřit sám sobě. Kéž bych si to všechno zapsal, jak se to dělo předtím, abych věděl, že nejsem blázen. Lepší pozdě než nikdy, řekl bych. Začnu s týdny, které předcházely noci 5. prosince, jak si je teď nejlépe vybavuji. První týden v domě je perfektní. Holkám se líbí jejich nový pokoj, Elizabeth miluje svou velkou kuchyň, všichni si užíváme prostorný dvorek. Byli jsme tak šťastní. Pak jednou v noci Elizabeth řekne, že když si šla dolů pro sklenici vody, slyšela něco ze sklepa. Prý to znělo jako škrábání. Požádá mě, jestli bych se tam nemohl jít podívat a ujistit se, že tam dole není uvězněné zvíře. Jdu dolů a neslyším žádné škrábání ani nevidím žádné zvíře, ale všimnu si malé díry v betonové podlaze. Dokonale kulaté a možná 0,5 cm v průměru. Dost široká na to, abych tam mohl spustit pero, což udělám, abych zjistil, jak je to hluboké. Vůbec nezaslechnu, že by dopadlo na dno. Připíšu to nekvalitnímu provedení a plánuju, že ráno zavolám stavební firmě. Když se však druhý den před odchodem do práce vrátím dolů, abych to zkontroloval, je to pryč. To není možné, říkám si, ale byl jsem v polospánku, když mě Elizabeth požádala, abych ten hluk zkontroloval. Napadne mě, jestli se mi to třeba částečně nezdálo, ale pero, které jsem upustil, chybí, když ho hledám. Znovu přemýšlím, že zavolám stavební firmu, ale jak bych je mohl nechat zkontrolovat díru, která tam není? Pak se věci rychle vyhrotily. Elizabeth v noci slyší ze sklepa další zvuky, které já neslyším, ale slyší je i děvčata. Říkají, tati, odtamtud dole se ozývá škrábání a ťukání, neslyšíš to? Zoufale se snažím, napínám sluch, abych zachytil nějaký zvuk, ale nic nezaslechnu. Přesto, i když jsem nic neslyšel, každou noc kontroluji sklep a každou noc najdu tu díru. Pokaždé, když ji vidím, se zvětšuje a nakonec se zvětší natolik, že se mi do ní vejde ruka. Sáhnu dolů a snažím se najít dno, ale nejde to. Necítím nic než vzduch a dokonale hladké stěny jako sklo. A přesto, ať už byla díra předchozího večera jakkoliv velká, ráno vždycky zmizí. Začnu přemýšlet, jestli nemám halucinace nebo jestli jsem se nezbláznil. Dokonce nikoho požádám, aby se přišel podívat na únik plynu, ale při prohlídce se ukáže, že je všechno v pořádku. V tu chvíli Elizabeth a holkám zakážu do sklepa chodit úplně. Když už je díra skoro tak velká, že se do ní vejdou i děvčata, začnou se ozývat hlasy. Elizabeth říkala, že slyšela šepot, který přichází po schodech. Říkala, že jí to říká, aby tam holky vzala, že se s nimi chce setkat. Nevěděl jsem, co mám dělat, chtěl jsem to někomu říct, ale nevěděl komu. Nejde dost dobře nahlásit díru ve sklepě, která se objevuje jen v noci. Moje žena slyší hlasy, které já ne, a pak to slyší i holky. Říkají, že to zní hezky a že chtějí jít dolů a pozdravit to. Nechci, aby si všichni mysleli, že jsme se zbláznili.
Byli jsme v úplně novém domě a takové věci by se v nových domech stávat neměly. Rozhodnu se, že by měli na chvíli odejít, alespoň do té doby, než se pokusím zjistit, co se děje, a prosím Elizabeth, aby holky vzala k matce, ale ona odmítá jít. Vlastně to odmítají všechny. Jí i holkám se hlas líbí, říkají, že je hezký a chtějí si s ním povídat víc. Prosí mě, abych je nechal jít dolů. Zdá se, že jsem jediný, koho zajímá, co se děje, a vím, že se musím alespoň o něco pokusit, abych ochránil svou rodinu. Koupím zámek, nainstaluji ho na dveře do sklepa, abych jim opravdu zabránil jít tam dolů, a klíč budu nosit na krku. Myslel jsem si, že to bude stačit. Ale byl jsem hloupý. Potýkal jsem se s něčím, čemu nerozumím, jen jsem si přál, aby to zmizelo a stálo mě to rodinu. 5. v noci Elizabeth uloží holky a pak si jde lehnout se mnou. Chvíli si čte, než zavře oči a usne. Jakmile zhasne, připadá mi bezpečné zavřít vlastní oči a usnout také. Kolem 2. hodiny raní mě probudí hlasitá rána z dola a já si uvědomím, že Elizabeth už vedle mě není. Seběhnu dolů do dívčího pokoje a uvidím, že i oni chybí ve svých postelích. Sprintem dolů zjistím, že dveře do sklepa jsou do kořán, a nahmatám klíč na krku. Pořád tam je, ale zámek byl odemčený. Seběhnu po schodech co nejrychleji dolů, křičím na Elizabeth a na holky, ať se drží dál od té díry, ale už bylo pozdě. Díra je širší než kdy dřív, dost široká na to, aby se do ní vešly všechny 3 najednou. Elizabeth se ke mně otočí a řekne: To je v pořádku, je to hezké. Jen se s námi chce seznámit. Než popadne Maggie a Marcy za ruce po obou stranách a skočí s oběma dovnitř. Ne! Vykřiknu a rozběhnu se dopředu, abych se pokusil chytit. Když dosáhnu okraje, podívám se dolů, ale už jsou příliš hluboko, než abych je viděl. Rozhodnu se tedy, že je budu následovat. Zavřu oči, skočím dopředu a očekávám, že se propadnu nevýslovně daleko, možná i k smrti, ale moje nohy dopadnou na pevný beton. Otevřu oči, díra je pryč. Hledám ji po celé podlaze, prosím Boha, aby se objevila, ale znovu se neotevře. Popadnu nářadí z kůlny a začnu zoufale kopat ve snaze ji najít. A v tu chvíli mě najde policie. Nedokážu jim to vysvětlit, nedokážu to vysvětlit nikomu, ale v hloubi duše vím, že jsou navždy pryč. Něco mi je vzalo a už mi je nikdy nevrátí. Ale teď, když jsem zpátky doma, mám pocit, že je občas slyším. Jen šepot nebo chichotání ve tmě. Jsou ještě někde tady? 10. února 1984. Viděl jsem holky. Jasně jsem slyšel smích z jejich pokoje. Poznal bych ho kdekoliv. Potichu otevřu dveře a oni si tam hrají se svými panenkami. Okamžitě se rozpláču a zavolám jejich jména. Ahoj, tati, zavolají společně. Jsou to jejich hlasy, jejich sladké, krásné hlasy. Pomalu se unisono otočí a já uvidím jejich tváře. Nejsou to oni. Ty tváře jsou jiné, špatné. Oči jsou černé a kůže napnutá tak, že vypadají jako kostlivci. Zalapám podechu a co nejrychleji vycouvám z místnosti. Co se děje, tati, nejsi rád, že nás vidíš? Zakřičí na mě. To je v pořádku, tati, má to rádo, když se bojíš. Bojíš se, tati? Odběhnu do svého pokoje, zabouchnu a zamknu dveře. Už jsem je neslyšel, ale bylo mi špatně od žaludku. Bylo tak úžasné slyšet zase jejich hlasy, část mého já chtěla jít ven z ložnice a zkusit si s nimi promluvit. Měl jsem snad halucinace? Nejsou skutečné, nemohou být, jsou pryč. Pokud je znovu uvidíš, nedívej se na ně, nejsou to oni. 14. února 1984. Elizabeth přišla dnes večer do postele, valentýnský dárek. Probudím se s pocitem tíhy vedle sebe a na chvíli zapomenu na okolnosti. Ahoj, Alfie. Slyším hlas své ženy, jak mi říká svým něžným oslovením, a zašeptám zpátky. Ahoj, Ellie. Ucítím, jak mě chytila za ruku. Je studená, ledová. Tak studená, že polekaně otevřu oči a uvidím její tvář. Černé oči, propadlou tvář. Vykřiknu a spadnu z postele. Co se děje, zlato, nejsi rád, že mě vidíš? Zavrčí.
Máš strach? Bolí to? Líbí se mu, když tě to bolí. Hlas se jí zvyšuje. Vrať se do postele, zlato, dej mi pusu jako dřív. Nestýská se ti po mně? Zavřu oči a pořád dokola opakuju. Nedívej se na ní, není to ona. Nedívej se na ní. To není ona, není skutečná. Když otevřu oči, je pryč. Ale byla skutečná, cítil jsem její ruku. Proč mě to mučí? Co je to? Říkají, že to si užívá mou bolest. Znovu se mi zvedne žaludek. Vidět jí bylo hrozné, ale na krátký okamžik, když jsem jen slyšel její hlas, jsem byl šťastný. Nedívej se na ně, nedotýkej se jich, jen poslouchej její hlasy, pokud se vrátí. 20. února 1984. Přišli všechny společně. Slyším, co zní jako prostírání talířů na stůl a jdu do jídelny, abych viděl, jak Elizabeth usazuje holky k jídlu. Zavřu co nejrychleji oči a jen poslouchám. Elizabeth řekne. Pojď k nám, Alfie. Děvčata se přidají. Jo, tati, pojď si sednout s námi. V duchu vím, že to nejsou oni, kdo mě žádá, ale v srdci mám na okamžik zpátky svou rodinu. Otevři oči, tati. Dívky se dožadují. Podívej se na nás. Všichni tři teď křičí jednohlasně. Copak nás nechceš vidět? Copak se ti po nás nestýská? Proč si nás nezastavil? Nechal jsi nás umřít? Podívej se na nás. Odpovím jim. Chybíte mi, mám vás rád a hrozně se mi po vás stýská. Je mi to moc líto. To je dobře, cítí tvou bolest, cítí tvůj smutek, chce to ale víc. Když znovu otevřu oči, jsou pryč, ale zůstalo tam ještě něco. Vůně parfému mé ženy, znovu se rozpláču. Nemyslím si, že mám halucinace. Pořád nevím, co to je, ale myslím, že to začínám chápat. To se živí bolestí a to je bude posílat dál, aby mě mučilo. Mám odejít? Nejsou to oni, ale když zavřu oči, když je slyším, mám pocit, že jsou na chvíli zpátky. Ne, neodejdu. Zůstanu s nimi. Chci slyšet, jak se moje holky smějí a jak mě moje žena volá jménem, i kdyby mě to mělo jen mučit. Zůstanu naživu, budu ho živit a udržím je naživu pro sebe. Přečtu si ještě několik záznamů, ale jsou v podstatě stejné. Alfred stále vídal svou ženu a dcery v domě a vyčítali mu, že je nechal zemřít, ale na krátký okamžik je dostal zpátky a tomu stačilo, aby se nechal 30 let mučit jejich znetvořenými podobami. V určitém okamžiku začal pít, aby se s tím vyrovnal a zápisy byly stále lajdáčtější. V roce 1986 přestal uvádět podrobnosti o jejich vzhledu a začal jen psát stále stejné fráze. Předpokládal jsem, že když mu v deníku došlo místo, začal tyhle fráze vyřezávat do stěn. Zavřu knihu a když to udělám, ucítím, jak se na posteli za mnou objeví tíha. Srdce mi vyskočí až do krku. Byl jsem tak zabraný do Alfredova příběhu, že jsem zapomněl, že jsem stále v jeho domě, v noci, kde ho už desítky let pronásledují duchové jeho rodiny. Hillary? Zoufale špitnu a doufám, že se kolem mě proplížila, když jsem si četl. Kdo jsi? Do ucha mi zašeptá ženský hlas, který nepoznávám. Cítím její dech na tváři. Otočím se a uvidím černé oči, prázdný obličej. Elizabetiny rysy poznám podle fotografií na nočním stolku, ale žena přede mnou vypadá špatně. Tak špatně. S výkřikem vyskočím z postele a vrhnu se ke dveřím. Z chodby slyším chichotání malých holčiček. Kdo je to, mami? Chce si hrát? Kde je jeho kamarádka? Připojí se k nám v díře? Jejich zpěvné hlásky svorně piští. Hillary, kde je? Od chvíle, kdy se mi nechal dole, jsem o ní nic neslyšel. Hillary? Zakřičím, neodpovídá. Hillary, musíme jít, hned! Běžím co nejrychleji dolů po schodech, zatímco za sebou slyším Mitchellovy ženy. Kam jdeš, nový kamaráde, zůstaň chvíli s námi. To má hlad a Alfred nebyl doma už několik dní. Nedívej se na ně, nedívej se na ně. Prospěvuji si v duchu, zatímco dál sprintuju domem. Hillary, kde sakra jsi? Musíme odejít. Sklep.
Nejsem si jistý, jak to vím, ale něco mi říkalo, že Hillary najdu tam dole. Pomocí baterky zahlédnu cestu, kterou si udělala skrz láhve na podlaze ke schodům do sklepa a vyrazím ke dveřím. Hillary, nechoď dovnitř, nechoď do té díry, snaží se ti odvést. Když dojdu na spodní schod, byla už skoro na kraji. Běžím po schodech, když se ke mně otočí a řekne. Neboj se, Seme, je to hezké, jen se to se mnou chce seznámit. Vím, co bude následovat. Otočí se zpátky a vykročí k okraji propasti. Upustím baterku a vrhnu se k ní. Podaří se mi chytit kolem kotníků právě, když se snažila vyskočit. Kopne mě do obličeje a křičí, abych ji pustil, abych ji nechal jít vstříc hlasu, ale já ji držím co nejpevněji a táhnu ji tak, že padá dozadu na mě. Když dopadla, naštěstí se z toho vzpamatovala. Seme, Seme, jsi to ty? Vůbec nic nevidím, kde to jsem? Zeptá se. Jo, jsem to já. Poslyš, Hillary, jsme ve sklepě, Alfredově sklepě. Musíš vstát a musíme vypadnout, hned. Zvednu baterku a chytím ji za ruku. Když to udělám, moje světlo ozáří díru. Doha, je to je... Ano, to je ta díra, je skutečná. A právě proto odsud musíme Hergot vypadnout. Táhnu ji dopředu a co nejrychleji vleču zpátky po schodech ze sklepa. Ale když dojdeme do prvního patra, Elizabeth, Maggie a Marcy blokují vstupní dveře. O co jde, nechceš se k nám přidat? Chce tě to, Hillary? Co to sakra je? Hillary vedle mě vykřikne. Hillary, nedívej se na ně, věř mi. Zavři oči a řekni to se mnou. Nedívej se na ně, nejsou to oni, jsou mrtvé. Nedívej se na ně, nejsou to oni, jsou mrtvé. Zpíváme pořád dokola a když otevřeme oči, jsou pryč. Proběhneme vchodovými dveřmi, utíkáme, co nám síly stačí, celou cestu domů a ani jednou se neohlédneme. Teprve, když bezpečně projdeme mými dveřmi a dostaneme se do mého pokoje, zastavíme se, abychom popadli dech a já jí řeknu všechno, co se stalo. Vysvětlí mi, co bylo v Alfredově deníku, jak se Elizabeth objevila hned za mnou, jak jsem věděl, že Hillary bude ve sklepě a jak málem skočila do díry. Máme konec našeho příběhu, známe pravdu o tom, co se stalo Elizabeth, Maggie a Marcy v roce 1983 a o tom, jaká muka kvůli tomu Alfred prožíval. A víme, že to nemůžeme zveřejnit. Naše školní noviny by to nikdy neotiskly. Je to příliš, no, neuvěřitelné. Navíc jsme se technicky vzato vloupali do domu, abychom získali informace a Hillary málem zemřela. Usoudíme, že bude nejlepší nechat si tuhle část příběhu pro sebe. Bohužel to také znamená, že nemůžeme Alfreda očistit, ale jdeme mu vzdát úctu na pohřeb. Zúčastníme se ho jen já, Hillary a pan Phillips a právě tam nám řekne, že Alfred mu dům a pozemek odkázal v závěti, ale připsal podmínku, že dům srovná se zemí a nikdy na tom místě nepostaví jiný. A to také udělá. V době psaní tohoto článku je pozemek stále prázdný, jen se modlím, aby to tak zůstalo. Co se týče Hillary a mě, nikdy jsme se nevzali, ale dodnes jsme zůstali blízkými přáteli. O událostech z roku 2013 mluvíme jen zřídka. Máme prostě štěstí, že jsme oba vyvázli živí. I když Hillary mi nedávno řekla, že se jí občas zdá sen. Slyší hlas, sladký hlas, který jí volá. Říká jí, že se s ní chce setkat a aby ho šla najít. Jsme na konci příběhu a snad se vám líbil. Trošku zvláštní, smutný, ale ve výsledku špatný nebyl. Tedy podle mě vaše názory ráda uvidím v komentářích. Mějte se krásně, užijte si víkend a do příště. Ahoj!